expectation of our life. Why we are here? Dnešním tématem bude, co očekáváme, proč jsme tady. So, if we want to know about our life, then first we have to chant this Mangala mantra. Když chceme vědět o našem životě, tak musíme nejdřív zpívat tu Mangala mantru. Sarve Sukhina Shantu, Sarve Shantu Niramaya, Sarve Bhadrani Pashantu, Ma Kaschit Dukkha Bhag Bhavet. This is our main point of view of our life. To je náš hlavní cíl našeho života. In which way we can drive our thinking. Můžeme navigovat naši mysl. Sarve cha sukhana shantu. We have to think for everyone that everyone will be happy in this world. Myslet, že všichni v tomto světě budou šťastní. Sarve shantu niramaya. No one will be sick here. Nikdo nebude nemocný. Sarve bhadrani pashantu. We have to see always the good things. Vidět vždy ty dobré věci. Ma kaschit dukkha bhag bhavet. Never feel any distress or sadness. Necítit žádnou úzkost nebo smutek v srdci. That is, you can say, the total view of our life. To je takový náhled na náš život. We are the best and the highest creation of Supreme Godhead. My jsme tím nejvyšším stvořením nejvyššího Boha. But when we can say that we are human? Ale kdy můžeme říct, že jsme lidi? Only by taking birth in this human form. Jenom, že se narodíme jako lidi. Můžeme říct, že jsme lidský? No. Ne. If we think in that way that all this other creation of Supreme Godhead, all these other souls, living entities, and all other objects, si budeme myslet, že všechny ostatní živé bytosti a další objekty, they are created with their own moods. You can say dharma. jsou stvořeny se svými vlastníma náladama, dharmama. Like water. Jako voda. The dharma of water is liquid. Jako voda, dharma té vody je, že teče. Like coal. Coal. His dharma is giving fire. Nebo třeba uhlí, tak dharma uhlí je, že jde zapálit. But human not this. Not like this. Ale lidi nejsou takový. First, they will born. They will take birth as a human form. Nejdříve se narodí v lidské podobě. Then they have to prove that they are human. A potom ale musí dokázat, že jsou lidští. By nature. Mají lidskou přirozenost. By behavior. Že se chovají. If you have not this dharma of humanity, then you are not known as a human. Když se tak nechovají, tak nejsou známí jako lidé. If you have not these moods, if you have not these all dharmas of humanity, Pokud se nechováte lidsky, then you are non-different than to animal. tak potom jste jako zvířata. There's not so many difference, Není tam not moc so rozdílu. distance. Ahara nidra bhayamoithunancha samanno metat naranam pushunam. In all kinds, we are so near to the animals.
v mnoha aspektech jsme hodně blízko ke zvířatům. Taking foods, Přijímáme jídlo, sleeping, spíme, fear, bojíme se, producing children's. rozmnožujeme se. In that way, human and animal are in the same level. V tomto se nelišíme od zvířat. If you say no, human has best intelligence, great intelligence. Pokud řekněme ne, tak ten člověk přece má vyšší inteligenci. We have this intelligence because we need it. Tak tuhle inteligenci máme, protože ji potřebujeme. We need so many things. Potřebujeme hodně věcí. That's why we are making them sharp. Without any practice, no one can sharp his intelligence. Bez praxe nikdo nemůže dobře zaměstnat svoji inteligenci. For making sharp our intelligence also you need some practice. Také potřebujeme určitou praxi na to, aby jsme ji mohli dobře zaměstnat. If you are not giving any knowledge to one just born baby, he will never get this intelligence in his life. Pokud malé dítě nebude praktikovat tu svou inteligenci, nebude zlepšovat, tak if you have no need for your life, any need, cokoliv potřebujeme v našem životě, then you have to sharp your intelligence. tak musíme tříbit naši inteligenci. Animals also has their own intelligence according to their needs. Zvířata také mají tu vlastní inteligenci. They can do so many things. Můžou dělat různě věcí, podle toho mají tu příslušnou inteligenci. Na to, aby Because dokázali you can dělat. see the animals, they can get training. Zvířata může být trénovaná. Dog, Můžeme trénovat třeba psa, elephants. slony. Even elephants now, I saw just some days before, I saw a video. There has, in a circus, elephants, they are doing mathematics. Yes. Předtím bych dělal video, na kterém některý sloni počítají matematiku. They can do the mathematics. That means he has intelligence. To znamená, že mají určitou inteligenci, jinak to nemůžou dělat. Same, human, they need so many things for their life. Stejně tak lidé, stejně jako ty zvířata potřebují různé věci pro svůj život. According to their needs, they make up their intelligence. A zaměstnávají tu svoji inteligenci, aby ty věci získali. That is why only for intelligence you cannot say the human the great. Proto nemůžeme říct, že jenom kvůli té inteligenci ty lidi jsou lepší než zvířata. What is their special qualities? Co je teda to speciální na lidech? You know this? Víte to? The special qualities dharma. Dharma is tesham adhikam vishesha dharmena hina pashupi samana. These special qualities of human is dharma. To speciální kvalitou lidí They je can make možnost a harmonie. frame for their life. Můžou si They can naplánovat make svůj život, schedule dělat for si their určitý life. plán. Who has not this frame for their life, that means anushasana. What you say, anushasana, controlling life. Ten, kdo nemá ten rámec If pro you svůj have not život, tak this frame for nekontroluje your svůj život. life, that means you are also animal. Pokud nemáte tenhle rámec pro ten svůj Proč život, víš, takže je Romana? jako zvířata, You are non-different. nejste rozdílní od těch zvířat. That's why first of everything for our life we need to achieve this mood as a human. Proto nejdřív potřebujeme tady tu lidskost získat tímhle způsobem. Without this, maybe you have so many degrees in college, universities. Možná máme hodně Maybe you have so much money, nebo peněz, but you'll never know as a human. ale stejně nebudete uznáni jako lidé. You know, in India there has very brutal things has happened. Now, this man, Suresh Kohli, something's name, he was a very rich person. V Indii se stala taková věc, byl tam jeden bohatý člověk. And all his neighbors, they had not this really attachment with this man.
because he never attached with his neighbors. A ten člověk měl sousedy, ale neměl s nimi žádné vztahy. But everybody knows that he has some in his ashram, in his house, there has some like one ashram, like orphanage Like, for little boys and girls. Like a school or something? Like a Siročinec, school. orphanage. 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 Like an orphanage. Pro děti, like they have no parents or something? Siročinec. No, Yeah? no. After long years, after 10 or 15 years, then for some incidents, it was exposed that this man has a very, what do you say, very peculiar habits. po 15 letech si zjistil, že ten člověk má takové speciální zvyky. So just to make it clear, so there were children, they Yes. had no parents, No and parents. he was taking care of them, Yes. kind of financially. Other people, before this time, this was exposed. Until that time, all the other people, they know this, that there has in his house, there has one orphanage. Ty jeho sousedi předtím věděli, že on v tom svém baráku se stará o malé děti, které nemají rodiče. But after this long time, this was exposed that this man had a very peculiar habits. First, he will abuse all children, then he will kill them, then he will cut it by pieces. He will keep all pieces in the fridge, and every day he will eat this. Tak si Yes. zjistilo, že ty děti zneužíval, pak je zabil, pak je rozsekal a dal si to do ledničky a pak je jedl ty děti. This man, just maybe 15 days before, Is in Bengal? no, in Delhi, Noida. Oh. Noida. Just maybe 10 or 15 days before, he was punished. Před 10 Yes. lety byl za to potrestaný. 10 dny? Days. Days? Yeah. Now already they approved this death Tak sentence. před 10 dny Byl potrestaný. Yes, potrestaný. He got death sentence? yes, he got this Byl odsouzený k trestu smrti před 10 dny. by the law, Hmm. and anytime it will happen. This man had a great degree, like a doctor from university, medical university. Přitom měl doktorát z univerzity He was a rich person. a byl bohatý. After you listen this story, can you say this man was a human? Ale potom zase Amen. posledně ten příběh můžeme říct, že se strachoval lidsky, Rakshas. tak jedl ty děti. Never. Ne. Maybe you have so many degrees, maybe you have so many money. Možná máme hodně If you peněz have nebo not vzdělání these na things univerzitě, as a human, ale pokud then you nemáme tu are not lidskost, known as a human. tak potom nebudeme uznáni jako lidi. That's why we need to achieve first these things for humanity. We have to prove that we are human. To musíme nejdřív dokázat. And že how jsme we lidi, will prove this? tu naši lidskost. A jak to dokážeme? How? Jak? Only by our behavior and nature. Jenom naším chováním. Which behavior, which nature? Jakým chováním? Only to not do any bad things. Jenom nedělat nějaké špatné věci. I'm not doing any bad things. But at the same time, I'm not thinking also for anyone. Třeba nedělám nějaké špatné věci, ale zároveň nepřemýšlím o ostatní. I'm thinking only for me. Přemýšlím o sobě, pro sebe. I'm a wise man, Jsem tedy moudrý so much člověk, degree and so much money. mám hodně Then peněz, also, I cannot say vzdělání, ale that ani I'm a potom human. nemůžu říct, že jsem člověkem. Who has not this mood of sharing? Kdo nemá tuto náladu se Who podílet, has not sdílet, this mood to help others? pomáhat ostatním, He also not a human. tak také nemůže o sobě říct, že je člověk. That is why Sri Chaitanya Mahaprabhu, he gave us this knowledge that মনুষ্য কুলে জন্ম হইল যার জন্ম সার্থক করো করি পর উপকার. When you born in a human, as a human, Sriman Mahaprabhu, he said that Proto pán Chaitanya Mahaprabhu nám řekl, when you got this opportunity, že dostaneme tu příležitost when být you are here as a human, narozený jako člověk,
then you have to do some things, tak potom musíme dělat některé věci. not only for yourself, Nejenom pro nás, for others. ale pro ostatní. Then you can say you are a successful man. Potom můžeme říct, že jsme úspěšní You must lidé. act karo. You must succeed your life by helping others. Jsme završili náš život tím, nebo zdokonalili náš život tím, že budeme sloužit ostatním, pomáhat ostatním. To share your good consciousness with others Sdílet s nimi naše and dobré to vědomí, help others pomáhat jim, for developing their humanity. aby i oni probudili tu svoji lidskost. Only to giving some money, only to giving some knowledge is not the sharing. Jenom dávat nějaké peníze nebo Tak nějaké great. poznání, to není to právě sdílení. The greatest help for other human is to give them good consciousness. Lidem Good consciousness. A to nejlepší, co může pro ty druhé lidi udělat, je jim jakoby By which pozvednout jejich vědomí. by which they can help others. In that A oni way, potom zase můžou pomáhat ostatním. you can be a cause to make a nice society, samaj. A tím můžete způsobit, že uděláte dobrou společnost, tak rozšíří si to ve společnosti. By this society, you can make your city, A ta společnost pak zase může tvořit třeba nějaké město. and by this city you can make your country. A to zase pak ty města, ty už se tvoří tu zemi. That is our main things of our life as a human. To je náš hlavní cíl jako lidí. That you have to expose your humanity, you have to prove your humanity. Musíme dokázat tu naši lidskost. Ukázat tu naši lidskost. Then you will try to get some things, your target. Then you can try to fulfill your target. What is our target? Potom se můžeme Yesterday pokusit, also, jak by dosáhnout nějakých našich cílů. Shukham me bhuva, dukkham me mabhut. All of us, we want the happiness. Včera jsme o tom mluvili, že všichni chceme štěstí, Not distress. ne neštěstí. Dukkham me mabhut. Not distress. We always want this happiness. And Vždycky chceme to štěstí. which happiness? Ale jaké štěstí? We want this happiness to listen some songs, to get some pleasure, like this for sometimes? No. Chceme jenom nějaké dočasné štěstí, třeba poslouchat nějakou písničku. We want such happiness, we want such ananda in our life, which will never stop, never end. Nechceme takové štěstí, které nikdy Never nekončí. ending happiness, Nikdy nekončící štěstí. and by which happiness we'll never be bored in our life. A s tím štěstím se pak nebudeme nikdy nudit v našem životě. But Tohle chceme. if you just compare this material pleasure, material enjoyment, this material happiness, then you can see the big difference between them. Pokud ale porovnáváme různé hmotné požitky, tak mezi tím můžeme vidět velké rozdíly mezi nimi. Our expectation and what we are accepting. Naše očekávání a to, co potom nakonec získáme, v tom je rozdíl. Between these, there has big difference. Velký rozdíl. Because this all pleasure, this all ananda, one day it will finish. A jednou to skončí. With end. Bude konec. In any pleasure from this material world. Jakémukoliv požitku z tohoto And hmotného světa. scripture, they use very nice word for this material pleasure. Písma popisují toto Výšok hmotný požitek pokoju. velice zajímavě. A pot full of poison, but covered with little bit some, you can say yogurt, some kheer, Jako nádobu plnou jedu, ale Some jakoby pokrytou jogurtem nebo kýrem. Sladkostí. and we are seeing from upside. A my to vidíme zvenku. se na to That's why koukáme. we are seeing this kheer or yogurt. A vidíme teda ten We are jogurt. thinking, oh, big pot with full of kheer. A říkáme si, že to je velká nádoba plná celá toho jogurtu. We are not searching what is inside really. Ale nehledáme, co je teda vevnitř. Only to see the top. Vidíme jenom ten povrch. We just make decision that
this pot is full of kheer A or na základě oil. toho si teda myslíme, že teda je plný toho, And co je without na tom povrchu searching toho and jogurtu. without thinking anything, we are drinking this oil. A pijeme to bez toho, aniž bychom teda věděli, že tam je ten jed. First, we'll get this sweetness, Nejdřív dostaneme takovou tu sladkost, very nice. Then at the same time with yogurt, with this milk, with this kheer, the poison will go inside. ale zároveň s tím jogurtem vypijeme i ten And jed. after some time we'll get these sufferings A po, in our po life. nějakém čase tam přijde to utrpení. A great example is there, a nice story of a camel, you know. Je to jeden dobrý příběh. When these camels, they'll go to the desert, Když velbloudi jdou do pouště, then for their thirsty, when they'll feel this thirst, it is very strong and feel hunger, and they'll not get any water or any food there. oni mají velkou žízeň, velký hlad, tak a In nedostává se front jim of teda. them, they will get some bushes full of thorns. A před nimi jsou nějaké keříky, které jsou plné trnů, They will eat this. tak potom oni to jedí. And when they will eat, when they will chew these all thorns, A když všechny ty trny then koušou, by this žvíkají, thorn, his mouth will be so, what do you say, cutting, yes, Cutting, yes, tak se bude rozřezává celá ta pusa jako a jazyk, tongue, když to lips, koušají. everything. They have not this intelligence, they will test his own blood. A potom vlastně chutnají takhle tu svoji vlastní krev z té pusy, ty velbloudí, když to takhle They are koušou. chewing these thorn bushes and they are testing these bloods, this salty taste. Oh, it is very tasty. A potom tak chutnají tu svoji vlastní chuť a myslí si, že to je velice dobrý, že tak jako slaný a tak budou jíst dál. But after some days, they will get this infection. Ale po nějakých dnech dostanou infekci do té pusy z těch rán. And then they will realize, oh, it was my mistake. A potom si uvědomí, že to byla jejich chyba, Because I ate these thorn bushes. protože jedl ty And that's why keřík this z patrny. infection came. A proto přišla ta infekce. And then he will pray to Godhead, oh Prabhu, please, Potom se modlí k Bohu. please make cure. I cannot tolerate this sufferings, this pain. Prosím tě, já tady to nemůžu I will not do snášet. this mistake again. Už to nebudu dělat, nemůžu snášet tohle utrpení. But when they'll cure, Ale když se zase vyléčí, and then after he cure, then again when he'll go to the desert, then again he will do this. tady jsou ale zase vyléčený a znova jdou do té pouště a dostanou tu žízeň, ten hlad, tak zase budou jíst ty Human also doing this same mistake always. stejný keříky s těma trnama a lidi dělají taky tyhle samé We chyby. are drinking this pot of poison with some yogurt, with some milk. Pijeme tu nádobu plnou jedu, jenom na povrchu After s some jogurtem. time we will get these sufferings, this pain, this burning sensation. Po nějakém Then čase, we'll pray to God. po nějakém čase se z toho spálíme, jde nám z toho špatně a tak Please se take modlíme. all pain. Prosím tě, odnes všechno toho z toho utrpení od nás. I have not Bože. this ability to tolerate this all things. Já nejsem schopný to takhle tolerovat. But when you will cure this all sufferings, all problems, when you will solve this, we will do the same mistake again. Ale když se to utrpení zase jakoby Tak vyřeší, to zase nám bude líp, tak zase potom budeme dělat to samý znova. This material, all pleasure is like this Vishakumbha Payamukam. A všechny ty hmotné požitky jsou takovéhle. One threads, a big threads, the end of this thread is there is sickness, roga. This is all according to Nyaya. I didn't hear it. According to Nyaya, No. The story in the beginning, he also didn't hear it. He couldn't translate. yes, I'm telling these things. According to Nyaya, there is one example for this material pleasure. And it said that Roga Sutra, that means a big thread. Trail? Thread. Thread. No, velká A big šňůra. threads. We cannot see the end of this thread. What is this? Konec ty šňůry. Yes, Nevidíš. we think that at the end of this thread, maybe there has so many jewels. Takový dlouhá šňůra, nevidíme její konec a myslíme si, že na konci té šňůry je třeba hodně různých šperků. Willfully. Taháme tu šňůru.
And at the end, we are thinking the jewel, but the sickness will come. A myslíme si, tam jsou nějaký šperky, ale nakonec tam jsou nemoci. That means we are inviting sufferings from this world for us. To my vlastně pozýváme k utrpení z toho světa vlastně k nám, my si ho vlastně přitahujeme. We need this happiness, eternal Ale my happiness. potřebujeme to věčné štěstí. But we are searching some place where there is not this eternal happiness. Ale hledáme to na místě, kde toto věčné štěstí není. That is why we need to recognize this, Proto potřebujeme which is good, what is good and what is bad. poznat, co je dobré a co špatné. How we can get this consciousness, Ale jak můžeme mít to vědomí, které to budeme teda poznávat. and how much will desire for this happiness, how much? A jak moc to chceme, to štěstí. For our needs, Shastra said that Javat priyate jataram tavat satyam hedehinam Odhikam jo bhimanneta stena dandamahati. You can get and you can accept such food according to your stomach. My jsme říkají, že můžeme přijmout takové jídlo, na které máme přizpůsobený žaludek. If you want more, Jestli chceme víc, you are stealing. jestli chceme víc toho jídla, nebo toho štěstí, You are tak stealing something that is not yours. krademe věci, které nejsou naše. You should be punished for this. A za to budeme Shastena potrestaní. dandam arhati. That means for your this desire, extra desire, which is not yours, but you are trying to get this, that means you should be punished. Se snažíme That's why we'll get so many problems in our life. získat jakoby víc, než na co máme ten náš žaludek, tak We za always to budeme want potrestaní. more. A my vždycky chceme víc. If we want to make our heart or mind happy, Pokud chceme naše srdce nebo mysl byla then šťastná, we need to prepare ourselves potom se musíme připravit. to develop two modes. Number one, My jsme Dvě kvality musíme vyvinout. vyvinout dvě Number nálady. unconditional love. Nepodmíněnou lásku. Number two, without any expectation, help others. A bez jakéhokoliv očekávání pomáhat ostatním. When you are doing some things for others, Když děláme něco pro ostatní, that time, before you do some things for others, you have to know this and you have to prepare your mind that you not repay. předtím, než začneme něco dělat pro ostatní, tak musíme si uvědomit, že oni nám to nemusí nějak oplacet. If you expect some things Pokud for budeme od nich this, očekávat that you nějakou... will exchange this. I did it for him and you'll do the same for me. Že já jsem pro něj jakoby něco dělám a očekávám, že on udělá něco pro mě. But Tak you know, this mentality will give you this distress, pain. když takhle přemýšlíme, tak z toho vzniká bolest. Because our expectation always will be developed. Protože to bereme jako business, jakoby to naše očekávání. Business, yes, it's a business. We are giving little, but one, Něco dáváme a něco to chceme, bereme to jako business. but we have to make our mind just opposite. Just opposite. By this two modes we can get this happiness. Takže Unconditional love. tímhle For this world, musíme mít nepodmíněnou lásku a ne pro ten svět, for super soul, Paramatma, ale pro na duši, who is Paramatmu, inside you. která je v nás, For Bhagavan, pro Bhagavana, osobnost božství. if you can offer this unconditional love to him, Pokud můžeme nabídnout tuto then lásku, this distress will not touch you anymore. potom se nás to neštěstí už nedotkne. Then you can prepare your mind, you can make your mind without any
expectation and without any attachment. Pokud takto připravíme tu naši mysl bez toho, aniž bychom něco očekávali, aniž bychom k tomu byli připoutaní a dáváme takhle tu lásku. This said in Srimad Bhagavata. To je řečeno v Šrimad Bhagavatam v prvním zpěvu. Because all the rishis, they ask how all the humans, they will get happiness in their heart. Byli mudrci, kteří se ptali, jak teda lidi získají štěstí v svém srdci. All the souls, they will get happiness. Jak všechny ty duše získají And they štěstí. answer that, yes, you have to grow your love. A ta odpověď byla, že musíme And this pěstovat love naši must lásku. be unconditional. Ta láska musí být This bezpodmínečná love must be never ending. a nekončící. If you can offer this love to Supreme Godhead, Pokud dokážeme tuto then you lásku can feel nabídnout this nejvyššímu happiness in pánu, your heart. tak budeme cítit štěstí v našem srdci. Why? Proč? In this world we cannot get this happiness. V tomhle světě nemůžeme dostat tohle štěstí. Here, yes, you can get this happiness here also. Ano, můžeme ho dostat i tady, But not from these material objects. ale ne od těch hmotných různých objektů. Not from these material objects. Because it is destroyable, all these things. Takže všechny ty věci můžou být zničeny. If you have Nejsou attachment trvalé. for someone, it will stay. How long? Pokud máme někomu nějakou přitažlivost, tak jak dlouho ta přitažlivost zůstane. Until this he or she will here in this world. Isn't it? Until Until she will stay here in this world. Zůstane jenom do té doby, dokud tady ten člověk je. He will stay here. Dokud tady ty objekty jsou, tak do té doby tam ta přitažlivost může zůstat, že oni nejsou trvalé, takže In Srimad Bhagavad Gita, Sri Krishna said very nice word. Bhagavad Gita pán Krishna říká Oh, Arjun, you know, Arjunovi, all the new relation, when we are getting a new relation in this world, that means we are digging one knife in our heart. kdykoliv si vytváříme nové připoutanosti k různým věcem tady v hmotném světě, tak to jako jsme se zaráželi nože do srdce. Because this all relation will destroy one day. A jednoho dne nás to zničí. And he used this knife is a special kind of knife. A říká, že ty nože jsou It's speciální typ nožů. how like this axe. It will go straight. Který But when vniknou we dovnitř try to lehce, ale pokud take je it chceme out, vydat, it will take your heart. tak to vyrve naše srdce. Takový zpětný háček. This name is Shula. This knife name is Shula. To je takový nůž s pětným háčkem. And Krishna said this, all this new relation you are getting here, that means you are putting one Shula in your heart. Čemkoliv se teda tady takhle připoutáváme, tak to jako kdyby jsme si vyráželi do srdce tady ty nože s těma háčkama. So much pain will give you. A dá nám to hodně utrpení. From this material world will get this happiness. The happiness, it will invite the pain in our life. Tady to, jakoby to hmotné, ty hmotné požity, hmotné štěstí, štěstí That's z hmotných těch bude potom to If we utrpení. really need this happiness in our life, then we have to go out this life. That means Adhyatmik Jivan. Adhyatmik life. Spiritual life. Pokud chceme teda to štěstí, tak musíme vést duchovní život. V duši, směrem k duši. Směrem k duši, musíme se obrátit směrem k duši. Is this spiritual life only to do puja and some things like this? Je duchovní život jenom o tom dělat třeba nějaké oběti božstvům? No. Ne. Our first spiritual activities to know ourselves. Naší první duchovní aktivitou, co bychom měli dělat, je poznat sami sebe, znát se. Who I am. Kdo jsem já? That is the great question in our life. What is our duty? Co je naše povinnost?
is our duty? Co je naší povinností? Why we are here? Proč jsme tady? First of everything, we have to know this. Nejdříve to musíme zjistit. Nejdříve ze všeho. Otherwise, we'll never get this happiness or peace in our life. Jinak nikdy nezískáme toto štěstí a pokoj v našem životě. Because we have not this knowledge now. If somebody asks me, who are you? I'll never say that I'm Anujit. I'll never say I'm Krishnadas. I'll say I'm Brahma. Když se mě někdo zeptá na to, kdo jsem, tak já by neodpovím, že jsem Krishnu služebník a třeba řeknu, že jsem Prem Gopal. But we have to know our identity, who I am. A my musíme znát tu naši totožnost, kdo jsem, From where we came here. odkud jsem přišel sem. We got this knowledge from Sanatan Sikha. Sanatan Goswami, he asked this same question to Sriman Mahaprabhu. Sanatan Goswami se ptal stejnou otázku pána Mahaprabhu. Before Sanatan Goswami, the same question Parikshit Maharaj asked to Shukadev Goswami. A předtím se Parikshit Maharaj zeptal Shukadeva Goswamiho na tu stejnou otázku. He asked this same question for the life. How one can get this happiness. Zeptal se na tu stejnou otázku, jak může někdo From získat where to these all štěstí. people came, all the jivas, souls, they came. A odkud všechny ty duše What vlastně is their přišly. duty? A co je Where jejich they povinností. go? A kam půjdou, Where is their final destination? kde je jejich místo, cíle. And what is the great things for hearing, for seeing, for meditating? What is the highest point? Co je tím nejvyšším cílem veškeré ty meditace a ostatní aktivity. Shukadeva Goswami, he started his answer. That, oh, Parishit, very nice. All your question was very nice. Shukadeva mu řekl, že ta otázka byla velice pěkná. But first of all answer, I'll give you this answer, the best of hearing. What is the best for hearing? Sravam. A nejdřív řeknu, o čem je nejlepší naslouchat. And I'll say you that this question is the best for hearing. Která ta otázka je vlastně ta nejlepší, s kterou úplně začít. This question, Barevny Shakti Prashna, Krito Lokahitam Nripa, Atmavid Samyato Pungsam, Srata Vyadi Shuyapara. Oh, Parikshit, Barevny Shakti Prashna. Great question you ask. Ptáš se na velkou, dobrou otázku. You know why Parikshit. I'm saying this all question is great? Proč říkám, že Because otázka you're je not pěkná? asking for yourself. Proč se neptáš kvůli sobě? This for realization. Atmabit for all souls. This question for all souls. Ptáš se pro všechny ostatní duše, za všechny ostatní duše. That's why this question is the best for hearing. Proto je to dobrá otázka. Why? Only to hear this question one can realize, okay, if he's asking this question, such a person like Parikshit, he's scholar, very wise, he has intelligence. Then also he's asking who I am. Říkají, to je velká otázka, protože když jenom pokládal tu otázku, tak That means there has má some nejza secret. moudrýho. Then he will search in his mind who I am. Then he will get the same question in his life. A kdokoliv se bude ptát na tu stejnou otázku, kdo jsem, tak si bude pokládat tu That stejnou will otázku. be our first spiritual activities to know ourselves, To je začátek, první ta duchovní to aktivita, get this poznat sám realization, sebe, získat tu realizaci. our connection with Godhead, Supreme Godhead. Jaké je naše spojení s nejvyšším What pánem. is our realization? Then we can develop our spiritual activities, otherwise not. To If we můžeme have not vyvinout this naše desire to duchovní know aktivity, ourselves, jinak ne. in our life there has two parts. Ego is working, what you say, I'm saying ego, but scripture, they use for this point that Maya is working. V našem životě máme dvě části, jedno In je general, falešné ego a v I'm tom just Maya. giving this word Maya, everything. For this material world, I'm using this word ego. Pro materiální svět se používá Ego is working in two ways. slovo ego. Avaranatmak, Bhikkhvatmak.
First, avaranatmak. First, we'll forget ourselves, our identity, our supreme identity, super identity. That who I am. Nejdříve zapomeneme na to, kdo jsme, naší nejvyšší By this totožnost. ego, we'll forget that our connection, we have the part of Supreme Godhead. Zapomeneme na to, že jsme částí nejvyššího pána. Then this ego will come. It will expose A potom what přijde to ego. I am. This I am Prem Gopal. I am not Anuchit or I am not Krishna Das. A začneme přemýšlet, že nejsme Kršnovi služebníci, že jsme někdo jiný. Then the next ego will Můžeme se come. zvát různýma jménama. When I say I am, then the next ego will come, mine. Potom, co se s tím identifikujeme, tak přijde druhá část ego. I have Mysl. so much money. I have so many degrees. Mám ohledně mysli a ego mám silný, velký, great ego. No? Not going inside? You want to hear it one more time because it didn't capture his point. The next ego will come in our life. It's mine. It's everything is mine. Everything's mine. Yes. Mine, mysl. No, not mine, it's mine. Yes. Oh, mine. Sorry. No, to další jakoby, to myšlení, že všechno jakoby, je moje. Yeah. I thought mine. Mine, ten, It sounds similar, you know. It's mine. I have this degree. I have this house. I have so much money. I have friends. All I have. jsem si, já mám hodně přátel, já mám ten dům, to všechno, to mám já. We just forget that when we came here, it was nothing. Naked. To tím zapomínáme, že jsme sem přišli nazí And we have to go naked. a že také odejdeme nazí. Bez ničeho. Here in this world we came and then we got this everything from this world. Že sem přicházíme a We have získáváme not this různé ability věci. to take one corn, Ale nemůžeme si nic from z here. toho světa vzít zase. not even one dust. We cannot Ani take žádný from prach, here. nic. But we'll get this great true ego in our life. A takhle se projevují ty dvě části toho ega. If you have První this ta identifikace a great pak, ego, že to teda jakoby něco jakoby mého, moje. if si you myslím. have this great ego and if you will absorb in this all ego, then you will never be attached with anyone with love. A pokud jsme hodně absorbovaní tady v tom egu, tak pak nejsme jakoby v kontaktu s ostatními. Because Ztrácí love lásku. has some quality, it's like liquid. Protože láska je jako tekutina, má takovou kvalitu. And the ego is like an air pillow. Like a, Air pillow. Jako vzdušný pilou, polštář. Yes. Vzdušný polštář. Full of air. Plný vzduchu. If you just Nafouknutý. tie this air pillow on your chest, you cannot ever go inside the water. takový nafukovací kruh, jakoby to ego jako nafukovací If you kruh. try to Ta go láska je inside jako the water, voda. A když se snažíme potopit take se you out. jakoby do té vody, do té lásky, tak máme tam ten kruh, tak to nejde. If you want to go inside this water, then you have to throw this air pillow. Pokud se chceme potopit do té vody, tak musíme odhodit ten kruh. Otherwise, you cannot go inside. Jinak nemůžeme jít This dovnitř, ego potopit se. is like this. To ego má teda takhle Ego is se chová. good, but not for always. Ego je dobré, ale ne vždycky. Sometimes we need this ego Někdy ho to potřebujeme, make one shield to get protections from this external world. aby jsme se ubránili různým věcem z toho externího světa, But vyššího if světa. you feel this ego from external and internal, that means you are detached from everyone. You are not connected with anyone. You are self-centered. A pokud takhle jakoby, máme to ego, tak jsme jakoby, zaměření sami jakoby na sebe, když jakoby hodně takhle jsme zaměření do toho ega, jsme zaměření sami na sebe. That means you are born in a human family, human form, but you are leading your life as an animal.
Můžeme se narodit teda do lidské rodiny, ale žijeme svůj When you život have jako no zvíře. love in your life, Pokud nemáme lásku v našem životě, when you have no attachment here, when you have no feelings about love, pokud nemáme that žádné means you are also leading your life as an animal. žádné pocity, jakoby výměnu lásku Maybe you nepocítíme, have tak so žijeme many jakoby jako zvířata. That's why, as a human, first, what is our target, you can say? Co je That to is not naším our cílem target to jako earn so much člověka? money. Není to mít hodně peněz, That is not our target to collect so many knowledge. ale So many získat hodně degrees. poznání, nebo různých těch vstupů That is not vzdělání. our target To není to náš cíl. get to be famous. Nebo třeba být slavný, ani to není náš cíl. Our eternal target of our life to get peace and eternal happiness in our mind and heart. Náš největší cíl je získat ten pokoj a tu věčnou blaženost. And this all is the way to get this. We are trying to get this happiness by this all. A my se snažíme tady Some to will štěstí get this získat happiness to earn so much money. třeba tím, že získá hodně peněz. Some will get this to be famous. Někdo se snaží být slavný a tím This is získat to all the way štěstí. to achieve this happiness. Jsou různé cesty, But které we lidi have not zkoušejí, this aby knowledge by získali to this štěstí. all material objects, material things, material efforts. We cannot achieve this. Ale lidi si eternal neuvědomují, že tímhle s tím nemůžou love, dostat eternal tohle bliss in our life. věčnou lásku, věčný štěstí, věčnou For blaženost. this, from here, when you realize this from this natural world is not good to achieve this such kinds of happiness, eternal bliss in your life, that time your adhyatmic spiritual life will start. A když si tohle z toho my uvědomíme, tak v tu chvíli začíná ten náš duchovní život. Then you need this spiritual life to achieve this happiness. Potřebujeme tento duchovní život, aby jsme dosáhli toho štěstí, té blaženosti. Without this connection, without this attachment, no one can get this bliss in their life. And from whom? Bez tohoto spojení nikdo nemůže získat tu blaženost ve svém životě. From whom will get this? A od koho ji Yesterday získáme? we talked about this. For such person, from such person will get